Takže dobrý den, pane docente, já vás zdravím v našem rádiu Question. Dobrý den, taky zdravím. Já jsem moc rád, že jste vlastně přijmul pozvání a můžeme s váma mít rozhovor na téma právě vaší studie, nebo víceméně vaší kolektivní práce, kdy jste se taky vlastně zabýval pádem dvojčat. Mě by zajímalo, v podstatě my, jako v našem rádiu, už jsme vaši práci prezentovali a i vlastně, kde to můžou třeba lidi si najít. Spousta lidí, který vlastně se zajímá tady o to téma, a nejenom o 11. září, ale i tomu, co mu následoval, ale i co předcházelo 11. září, tak se hodně lidí ptá, v podstatě, když už asi rok nebo skoro 2, už ta studie je veřejně dostupná v České republice, myslím v české verzi, tak nás zajímalo vlastně to, že jsme spoustu těch informací i přidávali do komerčních médií, sdělovacích prostředků i do státní televize, tak by nás zajímalo, jak vlastně po tom roce a půl nebo 2 letech, kdy to je venku, jaký byl zájem médií na vaši adresu, jestli vůbec nějaký byl a jestli vůbec se někdo o to zajímá právě z řad žurnalistů v České republice, tady toto téma, jestli vás někdo oslovil. Tak z těch oficiálních médií nás neoslovil vůbec nikdo. Jo, tím myslím prostě rozhlas, televizi. My samozřejmě jsme je taky neoslovili, protože my se pohybujeme jenom na odborné úrovni a taky budeme diskutovat jenom prostě na odborné úrovni, ale nezajímal se o to nikdo. Takže vás vůbec ani nikdo z brněnské televize nebo z Prahy, ze státní, vás vůbec nikdo neoslovil? Ne, nikdo. A ještě jsem se chtěl zeptat vlastně, jak sledujete dál třeba ty následky toho 11. září, jestli vůbec, protože spousta lidí vás spojí jenom pouze třeba s tou studií a asi vám, tudíž když vás nikdo nevyspovídal, tak vám nedal nikdo prostor k tomu, abyste i vyjádřil třeba váš právě názor vůbec k tomu, co se dělo po tom 11. září, jaký je váš prostě třeba přístup k vojenským akcím, ale nejenom tady tohohle typu, ale co potom následovalo, tak jestli byste mohl třeba říct váš názor třeba na současnou nějaký stav v Sýrii, který vlastně nepřímo souvisí s arabským jarem, nebo vlastně přímo, protože vlastně od toho roku 2011, od toho ledna, kdy to začalo vlastně v Tunisku, se to potom rozšířilo. Jaký máte vy na to názor, co se tady děje a kam to směřuje, jak vlastně o tom reportují média? Tak já mám trochu zábranu mluvit jako obecněji, protože naše studie je čistě odborná. Ale samozřejmě svůj názor jako osobní mám na to a ten je takový, že mám teda velké obavy, že se schyluje k válce. Jako nemyslím si vůbec, že by hrozil nějaký konec světa podle majského kalendáře. To jsou nesmysly, ale hrozí nám bohužel prostě jako reálnější nebezpečí a to regionální válka s potenciálem přerůst ve válku globální. Protože v té Sýrii dochází k vojenské eskalaci. Je pravděpodobné, že válka v Sýrii je jenom předehrou k válce proti Iránu a válka proti Iránu má potenciál přerůst jako v globální konflikt. Já se vás právě chci zeptat, jak vlastně vnímáte třeba ten konflikt v té Sýrii. Ten už tam vlastně trvá skoro 2 roky, to bude únor, v únoru to budou 2 roky. Všichni ví v podstatě, že vlastně Česká republika nebo Československo ještě vlastně před revolucí velmi těsně vlastně spolupracovalo právě s těmato zeměma, s tímto blokem zemí, které vlastně pomáhaly vytvářet infrastrukturu v Iráku a v Libyi a v těchto zemích, které jsou právě obětí tady tohodle vlastně
já nevím, jestli spiknutí, oni to nazývají spiknutí, třeba Bašar Asad to otevřeně říká, že to je v podstatě spiknutí západních zemí s nějakýma proxy armádama, který jsou vlastně dotovaný z Saúdské Arábie a z Kataru. Samozřejmě z Turecka, ze sousedního, kde CIA vlastně operuje a pomáhá vyzbrojovat rebely na jejich území. Jak se díváte na to třeba z hlediska, nevím, jako politického názoru? Hodně lidí v podstatě ho poukazuje jako autoritativního vládce se socialistickým nějakým nádechem. Vidíte to tady toto, že to by byl nějaký účel tomu, proč svrhnout nějakou zahraniční vládu, že tam mají socialismus a mají tam třeba jednoho prezidenta, který vládne 20 let, že to je nějaký důvod zahraniční nějaké takovéhle akci, a nebo si myslíte, že to je prostě jejich vlastní věc, jaký zřízení si tam prostě udělají, tak takový tam mají mít a nemá nikdo z hlediska mezinárodního práva tam nějak mít možnost zasahovat a měnit jen tak režimy na dálku. Co si o tom myslíte? Jako, myslíte, že je, nebo takhle, jako, já nevím vaše třeba politické přesvědčení, ale co si myslíte tady o tom, je to důvod k tomu nějaké intervence tady, jako, že tam mají socialismus? Nebo? Tak, myslím, že tam socialismus, tak jak jsme ho my znali, jako nemají. No, faktem je, že v zásadě žádné cizí vměšování by nemělo být. Každý národ by si měl vyřešit své problémy sám. Ale tady je paradoxní, že demokracii do Sýrie by měly přinášet jako státy, které mají absolutní monarchii a dokonce ani nemají ústavu. Jako Katar, Saudská Arábie. Toto přece nejsou demokratické státy a od nich nelze čekat, že by tam nějakou demokracii přinesli. No a prostě těší se jejich plné podpoře jako skupiny extremistických islamistů, vahábitů, salafistů, džihadistů. Tak to je hrozba i pro budoucnost. No a jak se říká, kdo seje vítr, sklízí bouři. To jsme viděli i v té Libyi, že ty sami lidé, kteří zabili Kaddáfího, tak ti zabili potom toho velvyslance amerického, no a v podstatě tím samým způsobem. Je to tak a dokonce ten člověk, který vlastnoručně zabil Kaddáfího, tak už je sám teďka mrtvej, což se hodně třeba spojí s tím Matoušem 2657, vrať meč na své místo, neboť ti, kdo mečem berou druhému život, samým sejdou. Takže já jsem se chtěl ještě zeptat, když jsme teda u té křesťanské nauky, co si myslíte o tom, že vlastně Západ podporuje právě tady tyto vlastně islámský extremisty, který já třeba osobně nepovažuji za islamisty, za muslimy praví, ale to je moje osobní věc, ale mě se spíš zajímalo o to, co si myslíte, že Západ podporuje tyto vlastně skupiny a zabíjí tamní křesťany, když vlastně euroamerická civilizace by se měla nějak jako asi opírat o nějakou tu křesťanskou etiku. Jak tohle třeba vnímáte, tady ten rozpor? Já jako křesťan to vnímám velice špatně. Ta mediální kampaň, nebo v tomto směru, pokud se týká o vyvražďování křesťanů, tak mediální mlčení Západu, to je teda jako otřesné. A dokonce, když se vydal do Evropy jako syrský řecko-katolický patriarcha, aby prosil Západ, aby nepodporoval ty extremistické muslimy, tak vůbec se to nedostalo do médií. Absolutně ta jeho cesta se nijak nekomentovala ani neprojevila. Takže tam skutečně dochází k vyvražďování křesťanů, protože víme, že před několika týdny byl tam jako zajat těmi zbořenskými jako živly a pak nalezen jako umučen řecko-katolický biskup. A taky bez jakéhokoliv zájmu našich médií. Jasně. Je to velice smutné. Děkuji. Já jsem teda ještě chtěl, když bych to teda shrnul na závěr, tak jaký vidíte
nějaký východisko tady z té situace, v které se nacházíme? Vidíte ještě třeba diplomatickou cestou, že by se dalo vyřešit tady ty jizvy, co se tam teďka dějou na tom Blízkém východě? Já vím, že vy jste viděl vlastně to video, kde Wesley Clark v tom roce 2007 hovoří o tom, že v roce 2001 navštívil vlastně Pentagon, kdy mu nějaký člověk, který ještě byl aktivní v armádě, ukázal nějaký bojový memorandum, kde bylo 7 zemí, který mají vlastně do 5 let USA svrhnout. A vlastně z těch 7 zemí právě je tam ta Sýrie, právě je tam ta Libye, je tam ten Irán, je tam ten Irák, tak samozřejmě jako asi každý rozumný člověk by si přál to vyřešit mírovou a diplomatickou cestou. Jak to vnímáte vy tu budoucnost? Já to vidím dosti černě, protože nevidím žádnou snahu států, které podporují proti asádovské síly, že by měli zájem o nějaký dialog. Jakékoliv pokusy o dialog, které byly po určitou dobu i sponzorovány OSN, tak byly ze strany těchto síl naprosto bojkotovány a byly jim podráženy nohy od samého počátku. Teďka v současné době zase teda bez jakéhokoliv zájmu médií probíhá v Itálii konference jak opozičních sil proti asádovských, ale ne teda těch, kteří patří k té Al-Kaidě a k těm salafistům, kteří tam bojují. Kdyby byla aspoň minimální podpora ze strany západních zemí k těmto mírovým snahám, tak se to dá ta válka ukončit a bylo by zcela určitě možné tam zorganizovat jako svobodné volby. Ale nevidím skutečně žádný zájem o toto mírové řešení. Jasně. Já jsem se chtěl ještě teda zeptat, když máme dneska toho 20. prosince a zítra je teda 21. Vy jste to už trošičku zmínil, jak je vlastně na vás vnímaná ta propaganda toho vlastně konce světa a jaký máte třeba nějaký předsevzetí pro jestli byste mohl říct něco, nějaký vzkaz našim posluchačům a takhle jako vaše nějaký niterní přání, co byste si přál? No, jak už jsem řekl, mám strach jako z války, ne z konce majského kalendáře, ale z války, protože jsou činěny kroky, které tou válkou mohou skončit. Takže sám bych si přál a celému světu mír. Tak moc děkujeme teda za rozhovor a my vám přejeme všechno dobré, hlavně zdraví a štěstí a doufám, že se zase ještě někdy uvidíme a provedeme třeba nějaký rozhovor, nějakou analýzu. Děkujeme moc. Taky děkuju a taky přeju mnoho zdraví a mnoho štěstí v příštím roce.